Krásný dobrý večer ze světa kolem nás. Dneska máme neděli 11. června a já bych tu chtěla po dlouhé době přivítat scénáristu Pavla Škapíka. Ahoj Pavle. Dobrý večer. Děkuji ti, že jsi přišel do našeho vysílání. Dneska to bude o jezuitech, tak já ti předávám slovo. Tak díky za slovo. Ještě jednou vás vítám všechny, kdo si to přišli poslechnout. Tohle téma si myslím, že je sice poněkud temný, ale zajímavý. A bylo by dobré si pro souvislost případně pustit k tomu ještě video, který je v archivu. A myslím, že se to jmenovalo Kačko, mýtus o Židech, nebo tak nějak. V podstatě byla to historie Židů. No. Historie Židů. Ta snad si myslím pravdivá. Takže v tomhle kontextu možná to pro vás bude srozumitelnější. Dovolte mi, abych vám poskytl nezaujatou definici římskokatolické protireformace. Vojenský program podvracení, podvodů, lží, povstání, atentátu a převratu. Jehož cílem bylo zničit protestantskou reformaci s diskreditováním Bible a přivést celé lidstvo zpět pod autokratickou a tyranskou moc Říma. V jejím čele stojí nejďábelštější a nejfanatičtější řád Vatikánu, jezuité. Ignác z Loyoli založil tento řád v roce 1534 s původním názvem Řád Panny Marie. O 6 let později Loyola nechal svůj řád schválit farneským papežem Pavlem III., ale pod klamavým názvem Tovaristo Ježíšovo. Kdo jsou jezuité a proč jsou tak mocní? Don Indigo López de Recalde se po romanizaci svého jména stal známým jako Ignác z Loyoli. Loyola je po Judáši Iškariotském muži, který se neměl nikdy narodit, snad druhým nejproslulejším mužem zla. Takové tvrzení se může zdát jako divoká hyperbola, zvláště když uvážíme, že velká většina lidí nemá nejmenší tušení, kdo Loyola byl a co vytvořil. Jen málo lidí toto ví a snaží se tyto informace zveřejňovat, ale není nic skrytého, co by nakonec nebylo odhaleno. Inigo López se narodil na hradě Loyola v provincii Guipuzcoa v roce 1491 ve Španělsku. Později se stal jedním z nejznámějších mnichů katolické církve a také svatým a zakladatelem vlastního řeholního řádu. Řád nazval rytíři Panny Marie, což je pohanská královna nebes, ale mazaný a bezohledný papež Alessandro Pavel III. Farnese je přejmenoval na Tovaristo Ježíšovo. Navzdory tomuto zbožnému životopisu je dobře znám jeho neuspořádaný život předtím, než se stal mnichem. Teď budu citovat jeho životopisy, abyste to viděli. Jo. Jinak zdroje uvedu až na závěr, všechny, ono jich je hrozně moc, tak já to tady nebudu přečítat, jestli vám to nevadí. Podle policejní zprávy byl proradný, brutální a mstivý. Všichni jeho životopisci přiznávají, že neustoupil žádnému ze svých bohulibých společníků, pokud jde o násilí, o pudové násilí, tehdy běžnou věc. Neukázněný a domyšlivý voják, řekl jeden z jeho důvěrníků, vedl nezřízený život, pokud šlo o ženy, hazardní hry a souboje, dodal jeho tajemník Polanco. Loyola byl zvyklý na královskou smetánku, byl dlouhá léta dvořanem, nejprve u kastilského pokladníka a poté u navarského místokrále. Vojenskou kariéru zahájil při obraně kastilské pevnosti Pamplony proti Francouzům. Když mu dělová koule roztříštila nohu a po operaci byl dlouhou dobu nepohyblivý. Tato událost doprý hluboce proměnila zdvořena vojáka ve svatého muže. Prý. Jeho jedinou zábavou, když ležel zraněný a trpěl bolestmi, byla četba katolických knih, spisků, život Kristův a životy svatých, jediných knih, které se na hradě nacházely. Protože byl nevzdělaný a stále ještě zasažen o ním strašlivým šokem,
úzkost z Kristova umučení a mučenictví starých svatých na něj prý měla nesmazatelný vliv a tato posedlost údajně přivedla zmrzačeného bojovníka na cestu apoštolátu, čili šíření víry. Z výše uvedeného úryvku můžeme trochu pochopit, v čem spočívá katolické obrácení v uvozovkách, které dává přednost lidským spisům před písmem svatým. Čili Ignác nečetl Bibli, to je patrno. Podle Franka O'Collinse, o němž některé životopisy uvádějí, že je bývalý jezuita, byl López Loyola bezohledný diktátor, který vytvořil koncept tajné policie, aby pomohl udržet nepřátelské obyvatelstvo na úzdě. O'Collins stejně jako Paris také uvádí, že Loyolova zbožnost po zranění je mýtus. Tvrdí, že Inigo de Loyola někdy po roce 1522 během svého zotavování náhle objevil náboženství. Ovšem, vzhledem k jeho předchozí historii brutálního tyrana a sadisty je pravděpodobnější, že během tohoto období zotavování zdokonal své teorie o používání tajných sil agentů a vrahů k udržení pořádku, kromě hrubé vojenské síly. Po svém uzdravení byl Loyola odhodlán stát se katolickým svědcem. Aby toho dosáhl, uchýlil se k bičování, maceraci, půstu, pokání a dlouhým zpovědím před Madonou Marií Matkou Boží. V důsledku tohoto intenzivního úsilí začal mít nebeské vize, kterému zjevovaly údajné pravdy, pozdání a tajemství. Budu citovat. Je to díky vidění, která mu zjevila tajemství katolického dogmatu a pomohla mu je skutečně žít. Takto medituje Loyola o trojici v podobě hudebního nástroje se třemi strunami, o tajemství stvoření světa prostřednictvím něčeho mlhavého a světla vycházejícího ze slunečního paprsku, o zázračném sestoupení Krista do Eucharistie jako záblesky světla vznikající do konsekrované vody, když ji kněz při modlitbě držel ve vzduchu. Lidskou přirozenost Krista a svaté Panny pod podobou oslnivě bílého světa a konečně Satana jako hadovitého a cpitivého tvaru, jako hadovitý a cpitivý tvar podobný množství jiskřivých a tajemných očí. To je začátek známého jezuitského obrazotvorství. Edmund Paris uvádí paralelu mezi Loyolovým stavem a tím, co se stává kuřákům opia, protože v obou případech mají velmi podobné zážitky. Iluzi, že jim byly poskytnuty informace z jiných dimenzí, ale později si velmi omezeně vzpomínají na to, co se skutečně stalo. S tímto vzorcem chování, týkajícím se komunikace mezi Bohem a lidmi, se v Bibli nikdy nesetkáme. Například přestože prorok Daniel i apoštol Jan dostali eschatologická vidění, což jsou vidění o době konce, oba muži o nich dokázali napsat a podrobně je vysvětlit a vysvětlit také, co viděli. Loyola nikdy nebyl schopen vysvětlit tajemství, která mu údajně byla zjevena. Nicméně právě tento mystický prvek v kombinaci s jeho vypočítavou myslí učinil z Loyoly velmi nebezpečnou osobnost, schopnou vytvořit jezuitský řád infiltrace a rozvratu. Někdy v roce 1527 po návrati z pouti do svaté země vzbudil Loyola podezření inkvizice kvůli horlivosti a gnostické mystice. Poprvé se střetl na univerzitě v Alcalá v Barceloně a poté došlo k druhému, s nimi střetl na univerzitě v Alcalá v Barceloně a poté došlo k druhému střetu v Salamance. V obou případech byl propuštěn pod podmínkou, že upustí od svých aktivit. V té době začala na ostatní působit malá kniha, kterou vlastnil. Málo kdo to tušil, ale tato kniha nazvaná Duchovní cvičení byla předurčena stát se jednou z nejvlivnějších knih na světě. Přesto je dodnes dobře střeženým tajemstvím ten její obsah. Duchovní cvičení jsou učebnicí jezuitského řádu a obsahují řadu meditací a rozjímání pečlivě vypracovaných jeho zakladatelem. Novic v řádu nebo jakýkoliv jiný jednotlivec, který se těchto cvičení, exercicí ujme, je vyzván,
aby po dobu jednoho měsíce rozjímal o tajemstvích katolické víry a prožíval je. Každý detail tohoto prožitku je pečlivě naplánován od tempa dýchání až po správnou formulaci či zaklínadlo. Vše předem Loyola prostudoval, aby to bylo co nejúčinnější pro vštípení jakýchkoliv ideálů, které jsou pro mistra, čili pro toho učitele, nejvýhodnější do podvědomí proselity, tedy toho studenta. Jo? Ignác pochopil, jasněji než kterýkoliv jiný vůdce lidí, který mu předcházel, že nejlepší způsob, jak člověka poznést určitému ideálu, je stát se pánem jeho představivosti. Vtiskneme mu duchovní síly, které by později jen velmi těžko odstraňoval. To je citace k Loyoli. Síly trvalejší než všechny nejlepší zásady a doktríny. Tyto síly mohou znovu vyplout na povrch, někdy i po letech, kdy jsme se o nich ani nezmínili, a stát se tak naléhavými, že se vůle ocitne v neschopnosti postavit se jakékoliv překážce a musí následovat jejich neodolatelný impuls, čili se projeví. Jo, to je něco podobného jako program MK Ultra. Čili vlastně ten Ignác možná byl takovým zakladatelem těchto psychologických manipulací jednotlivců. Ve většině náboženství, ne-li ve všech, se jeho stoupenci musí vzdát svého individuálního myšlení, aby následovali to, co říká pastor, kazatel nebo kněz. Jasně je to vidět v tradičním římském katolicismu, kde se tradiční forma nejextravagantnějšího obřadu zvaného mše slouží v latině, tedy v jazyce, kterému běžný člověk nerozumí. Jestliže memorování mešních rituálů začínající již v raném dětství vštěpuje síly, které se později v životě jen velmi těžko odstraňují, představte si, že je posílíte duchovními rekolekcemi, proměnami. Při nich člověk dovolí knězi, aby byl alespoň 30 dní pánem jeho mysli. Málo kdo je schopen odolat tomu, co je doslova ovládání mysli. Hlavním Loyolovým záměrem je naprostá poslušnost podřízených, při níž by se jeho vojáci pohybovali perinde ac cadaver, což znamená latinsky bez vlastní vůle, jako mrtvoli. To je vlastně základem toho cvičení, absolutní poslušnost bez vůle vlastní. Malá armáda generálního představeného by byla pomocí duchovních cvičení vycvičena praktikování takové poslušnosti, kterou Loyola nazývá contemplativus in action, actione, aktivní kontemplace, promiňte, okamžitá poslušnost s potlačením veškerého kritického myšlení. A teď cituji z oddílu těch cvičení. Musíme odložit veškerý vlastní úsudek a udržovat mysl vždy připravenou a pohotovou k poslušnosti ve všech věcech hierarchické církve. Jezuitská poslušnost by však byla víc než pouhá poslušnost vůle. Poslušná vůle potlačuje to, co by sama chtěla udělat, aby poslechla to, co chce udělat představený. Ignác požadoval poslušnost rozumu. Poslušný rozum mění své vnímání skutečnosti podle diktátu nadřízeného. Zase cituji ty exercicia. Musíme se pevně držet následující zásady. Co se mi zdá bílé, budu považovat za černé, pokud to hierarchická církev neboli nadřízený určí. František Saverský později popsal tuto vlastnost podřízenosti ve slibu, který nechtěně zhrnul jezuitské poslání. Nevěřil bych ani v evangelia, kdyby mi to církev svatá zakázala. Právě to činí z římského katolicismu mocnou a nebezpečnou zbraň, která nemá nic společného s Ježíšem Kristem ani se vztahem jeden na jednoho, který od nás, následovníků Ježíš Kristus, žádá. Ke schválení farneze papežem nepochybně výrazně přispěla skutečnost, že, což byl, on to byl hrozně brutální člověk, ten papež, který vlastně vytvořil ten jezuitský řád, že katolická církev se potácela díky návratu biblického křesťanství vedeného augustiánským knězem Martinem Lutherem. Lutherovo hnutí, podporované dalšími odvážnými křesťany, jako byl Cowen,
Jan Calvin, Švýcar Huldrych Zwingli, Scott John Knox a další, zničilo vliv katolického kléru na duše milionu lidí. A vlastně tenkrát proběhlo to, ten protest Lutherův, kdy on v podstatě některé ty katolické náuky, bylo jich mnoho, zpochybnil a tam vznikl to heslo sola scriptura, že vlastně ten křesťan má používat Bibli, nikoliv prostě katechismus a nějaký tradice a nauky církevní, že tam ta Bible je klíčová, což se samozřejmě katolikům hrubě nelíbilo, papežství zejména. V roce 1545 svolala katolická církev jeden ze svých nejslavnějších koncilů v dějinách. Konal se severně od Říma ve městě zvaném Trident. Tridentský koncil pokračoval po tři zasedání, která skončila až v roce 1563, čili vlastně 18 let. Jedním z jeho hlavních cílů bylo naplánovat protiútok proti Martinu Lutherovi a protestantům. Tridentský koncil se tak stal centrem římské kontrareformace. Až do této chvíle byl hlavní způsob útoku Říma převážně frontální, přímý, otevřené pálení Biblí a kacířů. Tato válka však protestanty jen utvrdila přesvědčení, že papežský Řím je skutečně mocností šelmy ze zjevení. Vlastně jsem měl taky přednášku o šelmě, která vede válku se svatými. Zjevení 13.7. Čili Biblie je proroctví v Danielovi a ve zjevení Janově, které definuje katolickou církev jako šelmu z moře a má ty atributy katolický církve, na sedmi pahorcích sídly a tak dále. Čili to vlastně už ti protestanti věděli, že jako tou šelmou z moře, která v závěru se hraje neblahou a velikou roli v závěru dějin, tak věděli, že to je vlastně katolická církev. Loyola chytře pochopil nepraktičnost pálení Biblí a křesťanů jako jediné metody protireformace. Jednak nemohl držet krok s technologickým pokrokem, který přinesl nástup knih tisku, a jednak se zdálo, že křesťanům se v dobách pronásledování daří. V době, kdy se lidstvo osvobozovalo z okovu matky církve, protože katolická znamená univerzální, jo, všeobecná vlastně, čili to oni měli záměr zahrnout veškerý křesťany a věřící. Takže se osvobozovalo z okovu lidstvo, okovu matky církve katolické, Loyola a jeho společnost zahnali vše zpět do ještě hlubší temnoty díky dobře vykonstruované falešné realitě, která mohla vzniknout jen s pomocí samotného satana. Pro začátek svého neslavného panství měli jezuité dva klíčové cíle. Být spovědníky králů a vychovateli jejich dětí. Jezuité se stali převládající skupinou dodávající spovědníky, rozumějte, posluchače spovědi králům a knížatům a těm, kdo mají moc. Jak uvádí Nová katolická encyklopedie, což je tedy jejich zdroj, působili jako královští spovědníci všech francouzských králů po dvě století, od Jindřicha III. Po Ludvíka 15. všech německých císařů, všech bavorských vévodů po roce 1579, většiny panovníků Polska, Portugalska, Španělska, Anglie a mnoha vládnoucích nebo knížecích rodin po celé Evropě. Jo, čili oni prostě vyběhli do Evropy a nejen tam a snažili se nutit, plížit na ty dvory, získat tam vliv jako poradci králu, ovlivňovali politiku. Královský spovědník neváhal králi říci, že je jeho povinností uzavírat taková politická spojenectví, která by podporovala světské zájmy církve, čili tam implementovali i ty svoje zájmy. Byl to například Letelier, jezuitský spovědník Ludvíka 14., který v 80. letech 16. století přesvědčil tohoto panovníka, aby zrušil edikt Nánský, který protestantům přiznával náboženskou svobodu. Jen povrchní vyhledávání na internetu odhalí, kolik nedávných mocných a vlivných lidí bylo, já to přečtu až asi na závěr, to jsou vlastně věci o současnosti, se omlouvám,
Pravomoc generála týkající se rozřešení a dispenzí je ještě širší. Jezuitský generál. On vlastně ten Loyola, tím, že založil tovaristvo Ježíšovo jako armádu papežskou, tak zároveň se jmenoval generálem, nebo byl papežem jmenován. Mimochodem, ty stanovy to byly velice podrobný a prostě několik tlustých knih, jako jenom stanovy toho řádu, pravidla a tak. Včetně teda těch cvičení. Čili ten generál, jo, může zrušit všechny tresty, které byly členům společnosti Ježíšovi uloženy před jejich vstupem do řádu nebo po něm, může jim odpustit hříchy, hřích kacíství, schizvastu, falšování apoštolských spisů, čehož se dopouštěli velice často. A generál osobně nebo prostřednictvím delegáta rozřešuje všechny, kdo jsou pod jeho poslušností od nešťastného stavu vyplývajícího z exkomunikace, suspenze nebo interdiktu. Sprošťuje také neregulérnosti plynoucí z bigamie, ubližování jiným, vraždy, atentátu a tak dále. Prostě odpouští všechny hříchy, kterých se ti členové toho tovarista v podstatě po celý život dopouštějí jako v té papežské armádě. A konečně Řehoř 13. udělil společnosti právo obchodovat a provozovat bankovnictví, čehož později hodně využívala. Tyto dispenzy a bezprecedentní pravomoci jim byly plně zaručeny. Tam je třeba jenom říci, že je hodně důležitý, že ta katolická církev, ten Vatikán, v podstatě jako první právo a pro ně jediný zásadní uznává kanonické právo. Jo? Takže to, co já tady cituji, tyhle ty věci a součástí kanonického práva je i ta ústava toho tovaristva Ježíšova, tak jsou pro ně v podstatě nepřekročitelné. To je jejich zákonodárství. Jo? Čili to naše právo nebo kdekoliv jinde po světě, pro ně už je sekundární, s tím nějak jako se snaží, řekněme, soužít, ale v podstatě se řídí jednoznačně kanonickým právem. No, takže tovaristvo s Ježíšovem si libovalo v tom svým libu, tady jenom cituji, podívejte se, pane, z této komnaty vládnu nejen Paříži, ale i Číně, nejen Číně, ale celému světu, aniž by někdo věděl, jak to dělám. Toto řekl Michelangelo Tamburini, 14. jezuitský generál, který byl v době generálem v době 1706 až 1739. Čili vidíte, že oni už ovládali Čínu začátkem 18. století. A existuje o tom další výpovědi, kdy vlastně tu Čínu on řídil někde z pokoje. Ale to jsou další citace. Snad nejlépe vůdce francouzské revoluce Napoleon Bonaparte popsal, nebo nejlépe to popsal vůdce francouzské revoluce Napoleon Bonaparte, proč by měl mít náboženský vůdce katolické církve tak neobvyklý titul jako generál. Cituji. Jezuité jsou vojenská organizace, nikoli v řeholní řád. Jejich šéf je generálem armády, nikoli v pouhým otcem opatem kláštera. A cílem této organizace je moc v jejím nejdespotičtějším provedení, absolutní moc, univerzální moc, moc ovládat svět z vůle jediného člověka. Jezuitství je nejabsolutnější z despocí a zároveň největší a nejobrovitější při zneužívání. Tohle řekl Napoleon, který v podstatě byl vysoce postaven zednářem a poslouchal jejich instrukce. Nakonec skončil, a teď nevím, on skončil na Elbě, že jo, Napoleon. Ví to někdo z vás? Ale narodil jsem, slyšíte mě? Ano. On vlastně skončil na Elbě, ale myslím, že měl něco společně, se narodil na Korzice. Korzika je vlastně ve vlastnictví jezuitů. Jo? Takže on byl s nimi velice úzce propojen, ale přesto jako publikoval tuhle kritiku, jo? Protože i na něj to asi bylo moc. V průběhu věku se řád dopustil mnoha zneužití a bylo napsáno mnoho knih,
6 tisíc z nich, jo, to, co říkám, dodávám já, 6 tisíc z nich bylo napsáno o jezuitech a jejich praktikách za poslední 2 až 3 století, což je hrozně moc, ale prostě nejsou nějak čtený, nejsou možná ani k dispozici v knihovnách, je těžký je sehnat. Bohužel díky lstivým podvodům, intrikám a infiltraci je jejich nadvláda nad životy lidí satansky dokonalá do té míry, že většina těch samých lidí o svých pánech vůbec neví. Zdá se, že Loyola vytvořil dokonalé vězení, vězení, které nepotřebuje řetězy ani cely, vězení pro mysl. Od vědy až po zábavu jsme všichni ponořeni do duchovních cvičení Loyoly. To je trošku nadnesený, ale něco na tom je. Jak jezuité stoupali v hodnostech a prokazovali svou důvěryhodnost ve službách babylonské smilnice katolické církve ze zjevení, to je vlastně ta smilnice babylonská, skládali nakonec přísahu uvedení do řádu, známou také jako čtvrtá přísaha, přísaha krve nebo přísaha krajního pomazání. A kačka, když bude tak hodná, abych já furt vás tady nenudil svým monotónním hlasem, přečte, já nevím, možná 1/6 té přísahy, která je velice komplexní, je to rituál. A představte si, že tuhle přísahu skládal František, papež František, Bill Clinton, Anthony Fauci například, nebo Boris Johnson, Van Rubny, který vlastně dělal šéfa Evropské unie, a spousta dalších, o kterých třeba ani nevíme. Dokonce i Obama byl v jezuitském řádu, nicméně ho nějakým způsobem nedokončil. Kači, můžeš to prosím tě přečíst? Jo, je to výňatek z přísahy. Určitě to můžu přečíst. Nevím, jestli teda přečtu teda 1/6. Nevím, jestli... To přečtí, ale to, co přečteš, je 1/6. Je, že to je velice obsáhla ta přísaha. Jo, takhle. Takže podrobná. Celou. Dobře. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli, když budu přečítat tuhle přísahu, jestli mě nemůže něco posednout třeba? Ne, to se neboj. Je. Já jsem jenom... Tak dobře. Dobře. Takže tak výňatek z přísahy. To je prostě aktuální přísaha, kterou složil papež František, jezuita Lízna, u nás Tomáš Halík pravděpodobně, protože to je čtvrtej vlastně čtvrtá výše té přísahy, jo? To je ta nejvyšší přísaha, no, ta nejstrašnější. Tak čti. Můj synu, dosud tě učili, jak se chovat jako rozkolník. Mezi římskými katolíky být katolíkem a být špehem i mezi vlastními bratry. Nikomu nevěřit, nikomu nedůvěřovat. Mezi reformátory být reformátorem. Mezi hugenoty být hugenotem. Mezi kalvinisty být kalvinistou. Mezi ostatními protestanty obecně být protestantem. A získat důvěru, snažit se dokonce kázat s jejich kazatelem a se vší prudkostí, která je ti vlastní, odsuzovat naše svaté náboženství a papeže a dokonce sestoupit tak nízko, že se staneš židem mezi židy, abys mohl jako věrný voják papeže shromažďovat všechny informace ve prospěch svého řádu. Byl jsi naučen zákeřně zasévat semínka žárlivosti a nenávisti mezi obce, provincie a státy, které byly v míru, a podnicovat je ke krvavým činům. Zatahovat je do vzájemných válek a vyvolávat revoluce a občanské války v zemích, které byly nezávislé a prosperující. Pěstovali umění a vědy a těšili se požehnání míru. Postavit se na stranu bojujících a jednat tajně se svým bratrem jezuitou, který by se mohl angažovat na druhé straně. Ale otevřeně se postavit proti tomu, s kým bys mohl být spojen, jen proto, aby církev nakonec získala
za podmínek stanovených v mírových smlouvách a aby účel ospravedlnil prostředky. Byl jsi poučen, že tvou povinností je jako špion shromažďovat ze všech zdrojů všechny statistiky, fakta a informace, které jsou v tvé moci. Vžít se do důvěry rodinného kruhu protestantů a kacířů všech tříd a povah, stejně jako do kruhu obchodníků, bankéřů a právníků. Mezi školami a univerzitami, parlamentech a zákonodárných sborech, soudnictví a státních radách a být vším pro všechny kvůli papežovi, jehož jsme služebníky až do smrti. Až se naskytne příležitost, rozpoutám a povedu neúprosnou válku, ať už tajně nebo otevřeně, proti všem kacířům, protestantům a liberálům. Jak mi bude nařízeno, abych je vykořenil a vyhladil povrchu celé země. A že nebudu šetřit ani věku, ani pohlaví, ani stavu, a že tyto hanebné kacíře pověsím, zmařím, uvařím, uškrtím a pohřbím zaživa. Jejich ženám rozpárám břicha a lůna, jejich nemluvňatům rozdrtím hlavy o zdi, abych navždy vyhladil jejich hanebný rod. Že když totéž nebude možné provést otevřeně, použij tajné otrávený pohár, škrtící pro vás ocelový nůž nebo olověnou kulku. Bez ohledu na čest, hodnost, důstojnost nebo autoritu osoby nebo osob, ať už je jejich životní stav jakýkoliv. Ať už veřejný nebo soukromý, jak mi kdykoliv nařídí kterýkoliv zástupce papeže nebo představený bratrstva svaté víry společnosti Ježíšova. Konec. Tak to byl krátký úryvek, děkuji ti, Kačko. Z dlouhý přísahy, kterou předčítá ten představený, většinou kardinál. Je to takový jako velice zvláštní ceremoniál, nebudu ho tady líčit. V každém případě je to aktuální přísaha, která platí po ty staletí. Jo, samozřejmě vztahuje se k protestantismu, ale protože tenkrát byla sepsána a byl to hlavní problém katolíků, a dneska už jde nejen i o ty liberály, v podstatě o demokraty. Jo, prostě oni je nazvou kacíři, že jo, když se jim někdo nelíbí, likvidujou. Teď bych vám přečetl něco o Loyolových klíčových postupech. A budu citovat. Ani nám to moc neprospěje, když opatrně a tajně rozmícháme a zvýšíme nepřátelství, která postanou mezi princi a velkými muži dokonce do té míry, že se navzájem oslabí. Když se však objeví nějaká pravděpodobnost usmíření, pak usilujeme co nejdříve o to, stát se prostředníky, aby nás jiní nepředběhli. Jo, ta rafinovanost jezuitů je obrovská až nepochopitelná. Nakonec, ať všichni získají s takovou důmyslností převahu nad princi, šlechtici a úředníky na každém místě tak, aby byli připraveni na náš pokyn dokonce i obětovat své nejbližší vztahy a nejdůvěrnější přátelé, když řekneme, že to je pro naši věc a prospěch. Další. Nechcou použít žádné metodiky, abychom se dozvěděli o nepřátelství, které vzniká mezi velkými osobami a mohli mít vliv při usmíření jejich rozdílností, a takto budeme postupně obeznámeni s jejich přáteli a tajnými záležitostmi a nutností spojit jednu stranu s našimi zájmy. Bezprostředně po smrti nějakého člověka vysokého postavení nechce postarý včas o to, aby některý z přátel našeho tovaristva zaujal jeho místo, ale to musí být provedeno s takovou prohnaností a vedením, aby to nezbudilo sebemenší podezření, že je naším plánem uchvátit princovou autoritu. Abychom odložili stranou veškerý osobní úsudek, musíme být vždy připraveni přijmout tuto zásadu. Budu věřit, že to bílé, co vidím, je černé, pokud to hierarchická církev takto definuje. Princové a významné osoby všude musí být všemi prostředky tak zpracovaní, aby nám dopřávali sluchu
a my si získali jejich srdce. Takto se postupně všichni lidé stanou našimi stvořeními a nikdo se neodváží vznést do tovaristva sebemenší neklid nebo odpor. Nakonec musí tovaristvo usilovat o to, aby si získalo přízeň a moc princů, a kde je nemilují, aby se jich aspoň báli. A tam je důležitý se za ty prince a krále v dnešní době dosadit politiky, prostě mocní lidi, obchodníky, právníky, soudce, veškerý vlivný lidi. Jo? Prostě to tovaristvo Ježíšovo v dnešní době má zhruba 100 000 členů. Z nich ne všichni, ale nějaká část má tuhle tu čtvrtou přísahu, tu čtvrtý zasvěcení. Mají ale i svoje agenty, lidi, kteří jsou na nich závislí. A potom o tom budu mluvit dál, že vlastně založili a spravují zednářství, ilumináty, rytířský řády a tak dále. Integrovali pod sebe do svého vedení. A teď se zmíním o principech, které jsou vám známý a kterými vlastně katolická církev ten svět ovládá. I když to prostě momentálně nevíme, obzvlášť my v České republice, jakoby v sekulárním nebo ateistickém státě. Takže tři známé principy. Divide et impera, čili rozděl a panuj. Někdy překládáno jako rozeštvi a panuj. Vychází z principu vrazit klín mezi spojence nebo vládu a rozeštvat je proti sobě. Stejně to, tak se to děje i třeba mezi občany, že jo? Dneska viděli jsme to při pandemii, při válce, jak se prostě ty lidi rozdělují velice umně, prostřednictvím médií a různým způsobem. Takže to je divide et impera. Dále ordo ab chao, což znamená řád z chaosu, vytvořit řád z chaosu, jo? To je taky její strategie. Je to takzvaný hegelovský ideálek, hegeliánský princip, podle filozofa Georga Hegela. A on ji popsal takto, že vlastně se vytvoří teze, nějaká agenda, pak antiteze a oni už mají připravenou syntezi či řešení. Je to tohleto ordo ab chao je klíčový heslo svobodných zednářů založených jezuity. Vytvořte chaos a mějte připravené vaše řešení. Například demokraté versus republikáni, západ versus východ, komunismus versus kapitalismus, konzervativci versus liberálové, černí, bílí, očkovaní, neočkovaní, probuzení, neprobuzení, tady třeba, že? V této republice. Starověcí alchymisté znázorňovali tuto formuli ordo ab chao v podobě hada nebo draka, který se zakusuje do svého ocasu, takzvaný ouroboros. Had zakousnutý do ocasu neboli ouroboros byl symbolem dokončení velkého díla, což je vlastně finální vítězství papeže. A třetím známým úslovím nebo takovým principem jezuitským je účel světí prostředky. To je ústřední heslo jezuitského řádu, zřejmě poprvé použil svatý Jeroným, ale to je jedno. No, prostě se ten výrok mírně připisuje Machiavellimu, ale je to vlastně katolický neboli jezuitský princip. No a co z toho všeho vychází? To je jeden děsběs a to je katolická inkvizice, která probíhá i dneska, probíhala za druhé světové války. Vlastně ta válka byla inkvizicí, což je mučení, zabíjení, potupa, dehumanizace. Prostě děsběs. Čili logické rozšíření diktátu z papáje, což je nařízení papeže, bylo zavedeno papežem Inocentem III. A bude žít pověčnost v ohavnosti jako jedna z nejodpornějších metel, které kdy navštívili lidi ve jménu Boha. Došlo totiž k ustanovení svatého řádu inkvizice. Ti, kteří byli nařčeni z kacířství, byli odsouzeni podle auto de fé, čili aktu víry. Duchovní kněz měl sedět u procesu a určovat tresty. Tresty zahrnovaly uvěznění do kopky, fyzické zneužívání, mučení. Ti, kteří se usmířili s církví, byli i tak potrestáni a majetek mnohých byl konfiskován, stejně jako byli vykázáni z veřejného života. Ti, kteří se nepřiznali, byli upáleni na hranici bez zardoušení. Ti, kteří se přiznali, byli nejprve před upálením uškrceni. A víme, že mučícími nástroji dnes jsou psychologické operace, drogy, jo, nový technologie, mikrovlny, geoengineering, moderní medicína, její část, psychiatrie a tak dále. Vzpomeňte si na věznice Guantanamo a Abu Ghraib.
dále sexuální útoky, ponižování, waterboarding, elektrošoky, psychická deprivace. Prostě se proměnily ty technologie, něco zůstalo, něco se jako vymyslelo. A ani přesně nevíme, jaké kacíře katolická CIA v těchto věznicích například mučila. Podobných zařízení měli a zřejmě mají Američané po světě mnoho víc a nejen Američané. Z papežského diktátu z Papaje z roku 1075, který jsou dodnes platný, ocituju pár prohlášení, platných papežských prohlášení, čili vlastně dogmat, jo, v tom smyslu toho kanonického zákona. Takže, že jedině římský papež může být právem nazýván univerzálním, že jedině on může používat císařský oznak, že jedině papeži mají všichni princové líbat nohy, že jedině jeho jméno má být vyslovováno v církvích, že tento titul papež je unikátní v tomto světě, že mu může být dovoleno sesadit jakéhokoliv krále a císaře, že žádné církevní zhromáždění nemůže být nazváno hlavním bez jeho příkazu, čili měněno náboženství, že žádná kapitola a žádná kniha nemůže být považována za kanonickou bez jeho autority, že jeho samého nemůže nikdo soudit, že se římská církev nikdy nemýlila a nikdy se po celou věčnost nezmýlí, písmo nesoucí svědek. Že římský papež, pokud byl kanonicky ustaven, je bez pochyb učiněn svatým skrze zásluhy svatého Petra. A tak dále. Že papež nemůže učinit chybu. Že může zprostit podané věrnosti hříšným pánům. Cílem Říma je jedna církev a jedna celosvětová vláda. Jediným východiskem ze zajetí smrti jsou nezávislí křesťané, kteří své učení zakládají na Bibli a před nikým se neskloní a tak dále. Jinak každý biřmovaný římský katolik má dvojí občanství a je aktivním občanem dvou zemí. Ten, kdo byl pokřtěn, se stává členem církve a je poddán jejím zákonům, ale biřmování ho navíc činí vojákem v armádě Ježíše Krista. Čili ne jezuitou, ale v podstatě ti, kteří jsou katolici, řekněme americký prezident třeba, nebo náš Fiala, to je taky katolík, tak v první řadě je podřízeným katolický církve neboli papeže. Jo? Proto vlastně a těch katolíků, ať už konvertovali nebo dlouhodobě jsou katolíky, je vlastně v tom vedení těch států drtivá většina. Vatikán je stát se svou vlastní měnou, státním sekretářem, velvyslanci, je to uznaný stát, stejně jako Německo nebo Francie. Dobrý katolík je v prvé řadě loajální Vatikánu. A římskokatolické učení katolik Vindikator jasně říká, spíše než aby naše loajalita ke svatému stolci byla poskvrněna, ať zahyne 10 000 králů a královen, to znamená, ať jsou zbaveni trůnu a stanou se obyčejnými lidmi, a když papež a královna jsou jeden k druhému ve vzájemném antagonismu, jako se už stalo a je důvěrně známo, že její majestát nepřijme rozdělenou věrnost, potom jsme nuceni jasně říci, kterou lojalitu považujeme za nejdůležitější. Nebudeme váhat říct královně přímo do tváře, že jí musí dostačovat naše dvojí, promiňte, lojalita nebo vůbec žádná. Nikdy nezapomeňme, že jakkoliv chvástává je její autorita, nebo jakkoliv chvástává její autorita může být, je jako nic ve srovnání s tou autoritou, která náleží Kristovu vikáři neboli papeži. Papežská dynastie nemá žádnou skutečnou linii. Když se někdo stává papežem, tak není do této linie narozen, jako do královské dynastie. Je mu dána koruna a království, které nejsou jeho. Všichni katolíci bez výjimky musí být připraveni na úplnou poddanost a poslušnost vůli římského pontia, tak jako samotnému Bohu. Nenadarmo vlastně vikarius Filidei, náměstek, místo Krista, místo Boha na zemi, jo? Znamená. Má lučiště, ale bez šípů. Římský pontif nemá žádné zbraně. Ti, co ho následují, bojují za něho. Americká armáda, NATO. I když je Vatikán suverénní politický stát, nemá žádnou vlastní oficiální armádu, kromě maškarády, švýcarské gardy. Ohnutý krucifix byl záměrně ohnut jako luk, aby mohl být papež identifikován s prvním jezdcem
zase ze zjevení, z apokalypsky. Jo, či oni se jakoby trošku řídějí tou Biblii těma proroctvíma, protože oni perfektně, jezuiti obzvlášť, znají eschatologii, čili nauku o době konce, ale mají to trošku jako pokřivený. A lidem se to snaží jako zkomplikovat, aby to pochopili. Obrovská moc antikrista vždy spočívala v orchestrování válek skrze historii. Armády bojovaly pro papeže už od předkřižáky až do dnešních bitev, například na Ukrajině. Na Ukrajině působili jezuité dlouho v podzemí. Jejich cílem bylo zejména likvidovat pravoslavnou církev a připravit válku s Ruskem, která dnes probíhá tak, aby se mohla případně proměnit v celosvětový konflikt. No, tak už se blížíme ke konci. Brzo si oddychnete. A ještě bych teda uvedl, jak si vlastně jezuité zajišťují ten kontinuální vliv. Těch věcí je strašně moc. Jo, já to opravdu jsem to zdrcnul, protože ta přednáška nebo to vyprávění o jezuitech, to by mohlo trvat měsíce. Jo. To je neuvěřitelné, jaký věci oni jsou schopní sofistikovaně pracovat, rafinovaně, plánovaně, dlouhodobě plánovaně. Neuvěřitelné. Takže například jako jezuitské univerzity. V Americe jsou jich desítky, v Indii dokonce 70, jsou starý údaje. Iráku, Myanmaru, Libanonu, na Madagaskaru, Tajvanu, Timoru, Zimbabwe, i třeba v Zambii. Po celém světě jsou jich stovky, ba tisíce, patří mezi ně i ty nejprestižnější. Oxford, Georgetown, Washington DC Center, Mnichovská škola filozofie. Karlovka je pod jejich kontrolou, Karlova univerzita. Jejich absolventi však zdaleka nejsou automaticky členy řádu, jen ti nejtalentovanější s velkou příchylností ke zlu. Středních jezuitských škol je po světě nepočítaně, jezuité po staletí vytvářejí falešnou historii, kterou naprostá většina vzdělanců považuje za pravdivou nebo alespoň pravděpodobnou. Většího omylu se snad ani nemohou dopustit. Jezuitský způsob výuky a náplň vzdělání se již dlouhá léta praktikuje po celém světě, ale po staletí, přátelé. Teď už je to jenom finále. Prakticky na všech školách a snad již od školky. Systém biflování, indoktrinace, kde není prostor pro vlastní kritické myšlení, to je v podstatě jezuitský systém. Soutěžení, nesmyslný a tak dále. Jezuité založili a vlastní, tedy mají pod kontrolou, poslouchejte. Ale založili, jo, OSN, Evropskou unii, Hollywood, vlastní, NASA, založili všechny tajné služby po světě, velká média, tištěná elektronická, kontrolují vlivné politické a společenské instituce. Bilderberg, Rada pro zahraniční stavy, Club of Rome, FED samozřejmě, World Economic Forum, WEF, čili ekonomický forum, což je marketingová organizace představující nastolení fašisticko-komunistické diktatury NVO. A teď je důležitá informace, taková drobná, ale možná, že vám to taky sepne. Muž z Ria se mu říká marxistický blouznivec, jezuita arcibiskup z Rio de Janeiro, Jaime de Barros, Camara, mentoroval Klause Švába i papeže Františka. Jo? Čili oba mají jezuitský konekce. Papež František je jezuita 100%, Klaus Schwab nejsem si jist. Jsou to lidi úzce propojený. A mimo jiný jsou... A oba se o tomhle méně Kamarovi, což byl normální magor, přátelé, jo, to byl prostě, nechci o něm ani vyprávět, tak tenhle člověk jako je u nich velice vážený a oba je mentoroval v nějakým tom ranějším věku, protože on už je mrtvý, tenhle ten Kamara. Ale to je jen tak pro zajímavost, jo, abyste věděli, že tam je to prostě propojený. V souladu s myšlenkami Kamary papež František v roce 2020 veřejně prohlásil, že křesťanství nikdy neuznalo právo na soukromé vlastnictví jako absolutní nebo nemovité. A právo na soukromé vlastnictví je vždy, poslouchejte, doprovázeno primárním a prioritním principem podřízení veškerého soukromého vlastnictví univerzálnímu cíli pozemských statků a tím práva všech na jejich užívání. No, ale čí právo, o čí právo se tady jedná, když nebudeme nic vlastnit a budeme šťastní, to je vám úplně jasný. Takže to říká Šváb, to říká papež jinými slovy. Jezuitský řád je na vrcholu pyramidy, ovládá nebo koordinuje rytířské řády, zednářské lože, těch je 6 milionů, mimochodem těch zednářů, jo?
Ilumináty, ty založil Adam Weishaupt, což byl jeden z největších jezuitů, protože on vyučoval jezuity kanonickému právu. On zorganizoval revoluci ve Francii, byl jedním z těch hlavních organizátorů a on založil i tyhle ty ilumináty, což je v podstatě jako taková lepší zednářská lože, která zase ještě víc jako infiltrovala ty zednářský lože a další ty instituce a ekonomické věci a soudy, jo, hlavně ty nejvyšší soudy. Takže to je jako v podstatě jako něco jako zednářství, ti ilumináti. Čili když to vidíte na tom vrcholu, ty pyramidy skutečně jsou. A takže tady jsem mluvil o tom Weishauptovi. Co tady máme dál? Tyto tajné společnosti, koordinovány jezuity, pak prakticky připravují pro Vatikán a papeže cestu ke světovládě. A jací skuteční lidé z masa a kostí jsou na vrcholu. Takže v současné době je to papež Jorge Mario Bergoglio, o kterém jsem mluvil, argentinský papež František, komunistický, zavilý komunistický fašista. Jo? To je oficiální lídr katolické církve. A černý papež, což je jezuitský generál, to je vlastně stejná funkce, jako měl ten Ignácio Loyola, který jezuity před pěti lety zhruba založil. A to je výkonný šéf, generální představený jezuitů, zpovědník papeže a činí kroky a může i v rozporu s vůlí papeže, on je jako výkonná moc, k dosažení papežské nadvlády nad světem, náboženské, politické, ekonomické, tedy v konečném důsledku absolutní. To je ten cíl od začátku papežství. Dva nejmocnější muži světa dneška jsou tedy jezuitští kněží. Tito dva mocní muži nerozhodují sami, existují kolektivní orgány, které fungují napříč klíčovými členy uvedených tajných společností. A já teď nevím přesně, jakou roli hraje takzvaně černá šlechta, Farnéze, že jo, Orsini. Jo, to jsou jako ty papežské rody. Nicméně třeba o tom Orsinim se mohu zmínit, protože, já už jsem to říkal asi minule, ale oni se odkazují na to, že jsou potomky Nimroda, což byl babylonský král. A zřejmě je to pravda. Ale v jejich větvi rodiny jsou i Rockefellerové, i Rothschildi. Jo? Je to jedna rodina. Oni se rozdělili z nějakých důvodů, prostě aby asi to nevypadalo tak jako monopolně. Jo? Čili vlastně Orsini, Rockefeller, Rothschild je jedna rodinka. A Orsini mu se říká šedej papež. Jo? Ale tam nejsem nějak moc vzdělaný, protože to by praskla hlava, ale tak nějak malinko jsem o to zavadil. Nakonec tak i tak si můžeme být jisti, že tím hlavním soudcem a hybatelem jsou temné síly samotného satana, kterému tyto takzvané elity bezvýhradně slouží. Pro dokonalou nepřehlednost bylo jezuity vytvořeno velké množství různých loží, think tanků a společností, které se vzájemně prolínejí a někde i na oko soupeří. To znamená, že tito lidé nesvládnou všem vládám národu prostřednictvím dokonalé mezinárodní zpravodajské komunity černého papeže, čili dneska to Artura Sosy, jezuitského generála, řízené jezuity, od Říma přes Londýn, Rusko, Čínu, Washington, Severní Koreu, všechny centrální banky jsou ovládány agenty těchto mužů. Tito muži ovládají všechny armády nejmocnějších států, Rusko, Čínu, Německo, Spojené státy americké. Všechny tajné společnosti jsou ovládány těmito muži. Všechny, nevím, jo, možná, že tohle je příliš, ale všechny asi ty důležité tajné společnosti jsou na ně navázány a jsou hierarchicky v podstatě to pyramidově řízeny velice, velice jako sofistikovaně. Všechny mafiánské rodiny provozující všechny druhy organizovaného zločinu jsou ovládány těmito muži. Veškerou zábavu a zpravodajství ovládají tito muži. Neexistuje v tomto století neexistuje nic mimo jejich bezprostřední světskou moc. To znamená moc, která nezvládne vládám všech národů. K tomu jim samozřejmě po dlouhé generace jsou ty bankéřské rody, o kterých jsem mluvil, že jo, které spravují aktiva této nejbohatší světové instituce velikým odstupem nejbohatší.
Orsinové, Rothschildové, Rockefeller a tak dále. Po staletí vytváří na objednávku války, revoluce, uvěrují a financí, jak je známo, vždy obě strany válečných konfliktů a bohatnou na tom pohádkově, protože ty dluhy se jim musí platit, že jo? Ať už platí východ nebo západ, jakákoliv válčící strana, oni si to nějak vyberou. Ale hlavně bohatne Vatikán. Takže tady bych skončil a můžete se ptát. Musím teda říct, že jsem se snažil velice zdrcnout trošku obecně. Neříkal jsem tam tentokrát ty konkrétní příběhy, tak jako vlastně jsem je uváděl v té předchozí přednášce, nebo jak bych to nazval, v tom povídání o těch Židech. Jo. Ale samozřejmě, pokud budete mít zájem potom mě o nějaký šťavnatý historky, tak jako můžu třeba dělat ještě jednu nějakou přednášku. Takže vy řekněte, co bych, prosím, já se nejdřív zeptám. Je tu jedna otázka, Pavle. No, já... Martina mi tady píše vlastně, že má otázku, tak Martino, ptej se. Zdravím. Jenom jsem se chtěla zeptat, jak jste říkal o tom pokřtění, že tím pádem jsou vojáci. To platí v podstatě tím pádem jakoby pro všechny církve, jako třeba klidně i pro pravoslavnou, nebo šikaismus, nebo judaismus. Vlastně všichni, kteří jsou pokřtění, tak jsou automaticky vojáci. Ne, tohle je jako z kanonického práva katolické církve. Jo, to kanonické právo skutečně mají jako prioritní. Nikdo ho skoro nezná z těch právníků, přitom je to základem prostě i pro ten dnešní život, ale ty ostatní církve samozřejmě, tam je to složitější. Jako většina těch církví, i těch evangelických, už jsou dneska v ekumeně, jo? A ten papež, ten Vatikán se snaží jako pohltit všechny. Ale to, že jste tím vojákem, což je jako symbolicky řečeno, jo? To není tak, že jako člověk by musel rukovat někde za Vatikán, ale v podstatě by měl prostě poslouchat toho papeže nebo teda té nižší hierarchii toho svého kněze, tak to platí pro katolíky jenom. Martino, to jsi Martina. Pro ostatní církve to neplatí. V tuto chvíli si myslím, že ne, ale možná brzo. Jasně, děkuju. Já jsem na tebe otázku měla, ale ty jsi mi vlastně pokračoval si ve vyprávění a odpověděl si to všechno. Já jsem vlastně, nebo otázku, nebyla to ani tak jako otázka, jako konstatování, že z toho, co já jsem četla, z toho výňatku, tak mi to vlastně připomnělo zvěst druhé světové války. A ty jsi to potom vlastně zodpověděl, že jo, samozřejmě, takže vlastně děkuju ti. No, říkám, to si můžete poslouchnout. Já jsem tam vlastně vyprávěl o té Jugoslávii, což byla vlastně katolická záležitost třeba, že jo, za druhé světové války, kdy tam zařvalo, já nevím, asi 200 tisíc, nebo 150 tisíc, 200 tisíc Židů protestantů, ale zejména těch ortodoxních, že jo, kdy tam vyhlásili konvertuj nebo zemři. A to organizovali jezuiti byli a katolický kněží, ti byli i exekutory těch šílených zvěrstev v Jugošce. Jo? A nejen tam. No. A stejně jako, když zůstal u té Jugošky, to, co se odehrálo teďka, před těma, teď to byl nějak konec tisíciletí, že jo? Zase tam prostě jezuiti organizovali ty bojůvky, rozesrali prostě celou Jugoslávii a pak to dopadlo, jak to dopadlo. Že jo? Takže to je jejich práce. Jo? A oni se tím netají. Tam vlastně spousta těch informací je z jejich vlastních zdrojů. Nebo teda whistleblowerů, jo, z inside. Ale oni sami se tím pyšní, že tohle to prostě, oni to považují, oni jsou tak zvrácený, písný slova smyslu, tak indoktrinovaný, že oni to považují jako za plus, jako za správný. To, co dělají. Jo? Že ta přísaha, s kterým já, když jsem ji slyšel poprvé, jsem si myslel, že to je nějaký výmysl. Jo? Přišla mi taková zvláštní, hrozně dopodrobná, protože jsem ji četl celou. No ne, je to pravda, oni mají v americkém kongresu. Já tu přísahu mám z amerického kongresu od jednoho právníka. Dobře, tak ne všichni o takový přísaze vědí, když se děli
třeba dejme tomu za druhé světové války, ty zvěrstva, nebo i když si vezmeme na Ukrajině v roce 2014, co se dělo. Nemyslím si, že všichni jsou, jakoby se řídí tímhletím. Myslíš si, že jako se opičejí po někom, nebo je prostě někdo jenom řídí? Myslím si, že víš co, ten vliv je obrovský těch jezuitů, jo? Mediální, vem si Hollywood, jo? Jako školství a tak dále, všechny ty agendy. Jo? Čili ono samozřejmě, je to i nějaký jakoby společenský tlak, taková bezvýchodnost těch lidí. No ale samozřejmě takový to našeptávání, jo? Že oni opravdu jsou za těma kulisama a oni prostě rozmíchávají různý ty nenávisti, nevraživosti, nepokoje. A jestliže mají pod kontrolou komplet veškerý média, kromě prostě pár nějakých takzvaných alternativních, jo? Možná tě nemají pod kontrolou, jo, kačko. Ale jinak jako já věřím, že i ty alternativní, třeba Alex Jones jako taky je spražený z jezuity, což je jakoby ten člověk, který říká v podstatě pravdu, říká ty věci o koncentrácích, o 11. září a tak dále. A další lidi, Joe Rogan, jo, to jsou, ty mají jezuitský kodexe, či oni potřebují, aby určitá část těch lidí měla ty informace, protože oni vědí, že ta většina si to ani nepustí. Prostě ty jsou jakoby uzavřený, jak se říká, neprobuzený, nechtějí to slyšet, bojí se toho, jo, mají svýho dost. No ale oni, aby tu společnost zdržovali, tak musí poskytovat ty informace, tyhle ty, můžou je zkreslovat, můžou být pravdivý, polopravdivý, jo, což jsou teda živý, ale prostě v podstatě zásobujou i tu druhou část, jo, proto jsme se dozvěděli o tom, co je v těch vakcínách. Jo, to by nemuselo vůbec vyjít na povrch. Oni by vůbec nemuseli říkat, že tam je RNA nějaká, jo, že tam jsou nějaké tyhle ty věci. To by nikdo neuvěřoval. Prostě by, jo, klasická vakcína na chřipku. Nehrajou takovouhle hru, jo, a pak se to najednou vyvrbí, že DeSantis dá žalobu, jo, a dělají tyhle ty, prostě hrajou s náma hru. A když to člověk neví, tak se to do toho může nechat vtáhnout. Může fadit tomu, onomu, jo, bejt naštvaný na ty blízký, který prostě neumí přijmout pravdu a tak dále. A to prostě o to jim jde. Rozděl a panuj, že jo. Účel světí prostředky, jo. Zabíjet je jim úplně jedno, že zabijí miliony lidí vakcínama. A ne jenom teďka po té pandemii. Tam třeba, já bych pak mohl vyjmenovat jezuity, který, jo, třeba Edward Jenner, vynálezce vakcíny, já nevím, jestli je to 18. 19. století, jo. To je jezuita. Jo? Doktor Jenner, který zkoušel nějaký ty kravský neštovice vakcínu na dvou lidech. Jo? To byla jeho skupina kontrolní. Jeho syn a syn jeho zaměstnance. Napral do nich nějakou vakcínu z hnisu těch krav nebo kdo ví z čeho. Ty kluci zemřeli oba poměrně brzo na tuberkulózu, asi to nemělo souvislost. A z něho se stal otec vakcinace. Jo? A protlačil ho do společnosti, kterou založil první očkovací společnost, jako jak je tam ten Primula u nás, nějaká taková vakcinologická, tak založil tenhle ten Guillotin, doktor Guillotin, říká mi něco to příjmení, že jo, taky jezuita, jo, a tak dále, prostě na co šáhne, jo, tak jsou tam ty jezuitský kolekce u každého zla. Je to prostě pro mě nepochopitelný, těžko se tomu věří, ale lze to skutečně ověřit z jejich zdrojů, z mnoha knih. Jo? Pokud bude zájem, pošlu vám spousta odkazů, i PDF těch knih, nebo možností, kde existují nějaký třeba zajímavý kanály, kde to člověk může tak nějak ještě najít, když to hodně už cenzurovali. Ale furt jsou to prostě statisíce stránek, jako jo? Archivy, prostě citovaný. Ty tajný jediný jezuitů mají, já nevím, asi pět A4 jakoby referencí publikací, včetně Fialovy knihy Katolicismus a politika. A zase Fiala taky přiznal v nějakém televizním rozhovoru, že největší vliv na něj měl nějaký jezuita Lízna. Já toho pana Líznu neznám, díval jsem se, co to je zač. Nevypadal nějak zajímavě. Katolik, že tenhle ten Fiala je katolik bigotní, jo? On prostě se tím netají. Či
Kdo mu šéfuje? No prostě Vatikán, jednoznačně. Stejně Čaputová, jo? A tak dále. Nebo když se vrátím k té druhé světové válce u nás, proč si myslíte, že jsme pustili ty Němce? To prostě bylo rozhodnutí Vatikánu, který vlastně toho Hitlera řídilo, že jo? Prostě tam si nasadili, tuším, Tisa, že jo, což byl jezuita. Monsignor Tiso, byl to, nebo to byl slovenský, počkat. U nás byl Hácha, no, tak to je jedno, prostě to byl taky jezuita. Stalin byl jezuita. Ten byl někde, teď nevím, ve Vilniusu, nebo kde byl, jako, kde skládal ten slib. Prostě je potřeba sundat ty brejle a že tady skutečně to je veliký jako by divadlo. A tahají za špagáty tyhle ty lidi, proradní jezuiti, který ale tomu věří, že to je v pořádku, co dělají. To je to, jo? Že člověk by si myslel, nevím, jak to vysvětlit, nechápu to, ale oni tomu skutečně věří. No já už dál nebudu. Ještě jsou nějaké otázky? Nikdo mi nic nenapsal, takže Zixa asi všechno tyto lidi zpracovávají. No a teď se zeptám já vás, jestli bude někdo ochotný odpovědět. Možná jsem to čet rychle, možná to bylo moc informací. Prostě zkuste mi říct, jestli se z toho něco jako, jak vás to nějakým způsobem oslovilo, nebo co vám to přineslo pro příště, abych věděl, že třeba můžu dát méně těch informací, nebo kratší, nebo nevím. Prostě sám teďka upřímně řečeno nevím, jestli toho nebylo moc a jak to na vás případně zapůsobilo, jestli jste to pobrali. Může mi někdo odpovědět? No, odpovím ti. Hele, já jsem neslyšel jsem to celý a popravdě řečeno pochopil jsem to celý, to, co jsi říkal. Prostě to, co už jsem slyšel několikrát, že druhá světová válka byla prakticky řízená tady tou organizací, takže a říkám, že to je z části divadlo, co se teďka děje a říkám už to docela dost dlouho a akorát se mi to všechno potvrdilo. Děkuju, prostě říkáš něco, co potvrzuje moje mysle. Můžu taky něco říct, Martin? Jasně. Já bych se ještě zeptal na tu krysí díru. To vlastně teda taky je zbytská práce, ty umožnění útěkům do Spojených států a všude, tak to organizoval taky Vatikán, jsem slyšel, je to pravda? Jasně. Druhý válce zařizovali falešní doklady pro nacistický zločince, jsem slyšel. Jo, já jsem o tom mluvil právě, když jsem mluvil o těch Židech. Že ano, z krysí, stezky nebo tyhle, to je vlastně, že Vatikán zřídil, ale už vlastně ještě snad před válkou to bylo domluvený. Jo, to prostě byly nějaký kláštery v tom zapojený a předsedové vlád, jako třeba Peron, že jo, v tom, jak se to jmenuje, Jižní Amerika, je Brazílie, Argentíně, jo, tak ten Peron vlastně měl na starosti Hitlera a ty nejvyšší potentáty je tam prostě ubytovat, ohlídat, dát jim prostě péči veškerou. Málo, no a hodně lidí skutečně věří tomu, že ten Hitler zemřel, že se nechal prostě někde upálit jakoby před bunkrem s tou svojí manželkou. Není to pravda. Skutečně Hitler byl jedním z prvních, že jo, který se velice bezpečně dostal. A někdo tvrdí, že teda ponorkou přes nějaký ostrovy. Je možný, že dokonce to bylo na té Fuerteventuře, jak jsem o tom mluvil. No a tam se mu narodila dcerka, že jo, Angela Merkel. A to nebylo od tého ženy Evy Braun, ale bylo to od ženy Gretel Braun, jo? A on to, jako pak jsem, no je to prostě tak, no. Dá se to jako ještě snad i někde dohledat. To jsou taky jako informace. Pak byla operace Paperclip, že to znamená, tam vytáhli všechny ty důležité věce nacistické, včetně Wernera von Brauna, který dělal ty rakety V1, V2, který se stal ředitelem NASA při Apollo programu, tak si, jo, to byl okultista jako prase. A tak si dokážete představit, jo, co to bylo za program. Celá ta NASA, co to je prostě za podvod. Jo.
Mimochodem se na tom podílel i další zednář 32. stupně Disney, jo, na založení NASA. A další okultisti. Či to je celý založený na podvodu. Ne, mimochodem NASA, NASA, znamená podvod hebrejsky. Jo, oni to prostě nám dávají takhle najevo. Takže krysí stezky, jak říkáš, brácho, myslím, že jste mě na to upozorňoval už, tak to je jasný, no, Vatikán. A nevím, jako, ale asi jezuiti, že jo, tyhle ty věci prostě řešili, no. Tak vem si, že jich je 100 tisíc, to říkal Rivera v 80. letech. A 100 tisíc není málo lidí. A když mají k dispozici 6 milionů zednářů a já nevím, kolik iluminátů, jo. A jako zednářství je třeba v Iránu nejvíc, jo, v těchto muslimských zemích, jako je takový hodně, hodně jako bují, jo. Tak oni mají dost lidí na tu organizaci, který jsou na nich závislí, který je poslouchají, mají různý stupeň zasvěcení, že jo. Takže zdaleka ne všichni zednáři tuší, jo, čeho jsou jako účastní. Ale neexistuje premiér, prezident, minister si myslím, český vlády, československý vlády, od Masaryka počínaje, který by nebyl zednářem. Jo, tohle už je prostě dlouhodobě podchycený. Všichni ti bankéři, ta centrální banka a já nevím, spousta těch herců a takových těch vlivných osob. Že jo. Já si myslím, že ti, co jsou v tom Aspenu, že jsou to taky zednáři. Jo. Protože tam je vlastně ten hierarchický vztah, jo, že vy ty lidi, že oni uctívají něco to samé, mají z toho nějaký prebendy, z toho vztahu, že jo, mají tu mlčenlivost, jako to je pod trestem v podstatě smrti, jo, pokud by něco vyžvanili, či oni je prostě takhle krásně používají. A ty lidi vůbec nemusí vědět, čeho jsou součástí a že zatím stojí nějaký jako papež František, Satan nebo prostě Sosa, nebo Orsini, že jo, Orsini v podstatě Rothschild. Čili oni, ty Rothschildi, mají skutečně velikou moc, protože tam nějak figurujou úplně taky nahoře, no, ty rodový Farnese, Orsini a ještě někdo, jo. No. Ale to si myslím, že není tak důležité. Prostě opravdu je to tak, že ta moc je takhle daná, dlouhodobě už, a všechny ty agendy, ty prasárny, co tady na nás jako zkoušejí, včetně klimatické změny, že jo, a těchhle těch vakcín, nebo respektive pandemii, plandemii, nějaký to práškování, že jo, všechno to je ono, že jo. Orsini vlastní tušinu, Farnese vlastní Pentagon, jo. Jo, či ten je taky jejich, jo. Prostě je to tak jakoby propojený. Je to propojený hrozně, no. Tím námořním právem zřejmě i legalisticky, jo, čili možná se budeme divit, až nám řeknou, že to není vaše. No tak jako jestliže my se tváříme Česko jako teda stát s ústavou, ale zároveň jsme korporace, že jo, LTD, někde v Anglii, někde jsem to zveřejnil u Katky, myslím, přesně, no, tak jako oni samozřejmě museli si ty korporace založit, protože jsou legalisti a chtějí jednat podle práva. Jenže my neznáme principy nebo pravidla těch korporací, že jo, který si prostě založili místo skutečných států. Jo, kdo ví, jestli to zná ten, no, asi jo, třeba Fiala nebo tyhle ty, jako ty hlavouni. Jo, či oni prostě jednají v souladu s vlastníma jako pravidlama. Jako manažeři, jo, nás můžou klidně tady asi zabíjet, možná to mají povolený, no, já nevím. Takže proto oni vůbec jako už se nebaví o nějaký ústavě, že jo? O nějaký svobodě slova. No. Prostě mají to takhle. Já se, Pavle, zeptám, jako měli feudalisti největšího nepřítele kapitalisty, koho mají největšího nepřítele ty jezuiti? Zbytek světa? Nebo všechny? Hele, řeknu ti to jednoduše. Slušný, spravedlivý lidi. To jsou jejich největší nepřátelé. A, no to jsme v prvé, jej, no. A zejména potom teda biblický křesťani. Jo, protože ty se snažili vyhladit po celý staletí. Mhm.
Je tu nějaký jezuita, prosím vás, mezi náma? Dobrý, špatný vtip. Děkuju. Kde je biblický křesťan? To byli ty protestanti, že vlastně ten protestantismus, ona to byla reformace, však si můžete pustit proti všem, nebo to Jana Husa třeba, jo? Jo, to skutečně byla ta atmosféra, že oni pochopili, že vlastně ta katolická církev jede na těch tradicích, že jim jde o moc a o prachy a ovládání lidí, jo? A prostě se začaly bouřit ty jednotliví kněží, kteří taky jako byli zajetí v tomhletom katolicismu, mezi nimi Hus a ten další náš, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval, brácho, vzpomeneš si? Jo, který teda nakonec skončili upálením. A to byla ta reformace a pak se to vyvinulo v ten protestantismus, kde teda Martin Luther říkal sola scriptura, čili jedině písmo. Prostě písmo, neboli Bible, o kterém jsem se tady dohadujem vždycky, jako já říkám, že je pravda. Vy říkáte, že to je falešný, to nevadí prostě. A tak vlastně to je základem toho křesťanství, že jo. A tam jsou prostě nějaký principy, nějaký třeba mimo jiný desatero, víra prostě ve spasení, v toho, že Ježíš umřel za nás a tak dále. A pak jsou tam nějaký prostě i fakta. Je tam něco o stvoření, jo. Jak to vypadalo, když se to tvořilo. A ty biblický křesťané to věří tak, jak je to v té Bibli napsané. Čímž jako ale se vyčlenují z toho katolicismu, z týhletý jako fejkový církve, založený právě na těch tradicích, na pohanství a různých dalších nesmyslech, jako že zpovědi a ty mše, prostě ta eucharistie a tak dále, to jsou všecko nesmysly, protibiblický, ucívání svatých, že je to úplně proti Bibli, ucívání model nějakých těch, jo, křížů s Ježíšem a tak dále, to všecko je proti té Bibli. A ti jsou vlastně tím, že věří v toho Boha tak jako skrze tu Bibli, tak oni jsou pro ně nebezpeční a hlavně jen jsou neovladatelní nima. Protože oni se klidně nechají upálit, proto ten Hus šel do v pohodičce, že se tam zaspíval, jo, a nechal se upálit. Že věděl, že ten Bůh mu pomůže, že bude spasen a tak dále, že prostě nepolevil, věděl, že to nemůže ani udělat. Jo? A takových byly 80-90 milionů v době reformace a protestantismu. Jo? Strašný kvanta. Půlka Česka vyvražděná, že jo? Další katolizovaná. Jo? A to vám pak někdy popovídám, jak jezuiti založili Spojené státy americký. To je další legrace. Jo? To je taky prostě sranda, že oni totiž, jak mají, pokud někdo třeba rád čte, tak bych doporučil od Sun Tzu Umění války. To psal jezuita kardinál Ritchie, který se si dal nějaký pseudonym, nějakého čínského císaře nebo něco. A tenhle ten kardinál napsal v podstatě příručku, která sloužila i jezuitům, ale i Pentagonu a tak dál. A tam on třeba píše o těch schopnostech jejich, nebo jak vlastně, když chcete vést válku, obsadíte, infiltrujete to území před tou válkou, pochytáte ty opozičníky, nebo jo, a pátá kolona takzvaná, ale nikdo o tom netuší, že už třeba desítky let se tam ty lidi vyskytujou, monitorujou to, jo, a tamhle si stáhnou prostě Reichla, že jo, zaplatí ho, nebo jo, to je jako jenom prostě teoretizu, nebo tamhle to, a tu opozici prostě ještě předtím, než vlastně vzniká, už mají jakoby podchycenou, jo. A ve Spojených státech, že oni věděli, že tam prostě budou zdrhat ty protestanti, tak oni už tam prostě byli dávno předtím, jo. A v podstatě ten jezuitský generál Ritchie, ale to je jako na dlouhý zase povídání, tak ten byl normálně členem, nebo byl přítomen vlajkovýmu výboru založení Spojených států amerických. Jezuita Andrew White, velice zajímavá postava, věnoval White House, jo, Bílý dům, těm Spojeným státům. Carroll, další jezuita, ten jim tam nějak Maryland a Virginia, že jo, což je jako Maryland, Marie, Virginia jako pana, že. Takže prostě
oni už prostě to měli zmapovaný dopředu a ty Spojené státy pomaličku z té protestantské země formovali do té katolické. Jo, jestli mi rozumíte. To jsou neskutečně prostě neuvěřitelný pro mě strategické schopnosti až ďábelský. Jo, dopředu naprogramovaný. Jo, že si člověk říká, jo, to je snad konspirační teorie. Jo, a věřím tomu, že mnoho lidí tomu nebude, jako, s tím se jako nebude souhlasit. Prostě si říká, to není možný prostě. Že by tohle všechno takhle, jako ty dějiny, byly dopředu naplánovaný. Už takhle dlouho. Pavle, dej si pryč tu kameru. Vypni si kameru. Zase se to seká. Nebo už nejsem. Tak, dobrý, díky. Otázku já nemám, myslikačka nebo... Já se zeptám, a jak tam sedí ta předpověď, že tenhle... poslední, no. Že tohle je poslední, ježišmarja. Papež, jo, díky, předávám slovo. No, to je proroctví Malachiášovo, což byl nějaký katolický prostě, a teď nevím přesně, jestli nějaký funkcionář, a ani nevím přesně, v jakém století, a on sepsal soupis papežů, kde je definoval nějakýma vlastnostma nebo něčím a údajně to všechno sedělo a tenhle papež údajně podle toho má být poslední. Jo? Nevím, nejsem si tím jistý, ale pravdou taky je, že i v Bibli jsou některé verše, z kterých by se dalo odvodit, že tenhle papež je poslední. Jsou prostě teologové lidi, kteří to zkoumají, tu eschatologii, čili ty dějiny, teda ty proroctví závěrečných časů, který tvrdí, že tenhle ten papež je poslední. Jo? Já si tím nejsem jistý. Jo? Bylo by to asi dobrý, jo? Ale nevím, nejsem si tím jistý. Jo? Zase někdo tvrdí, že bude ještě nějaký černoch papeže. Ono opravdu ta Bible dává příležitost nějakým výkladům, který, když si to člověk fakt jako nějak neověří, nebo to nestráví, nebo to fakt jako perfektně nestruje, tak můžou být chybný. Jo? Takže obzvlášť tady v těch věcech. No. Takže je to možný, že prostě Malachiáš to takhle prorokoval. Když se si najdeš na internetu Malachiášovo proroctví, ale když jsem o tom přemýšlel, že se mu to tam jako vždycky hodilo, tak tam byly takové jako drobnosti, já nevím, u každého papeže prostě něco bylo, palma a já, nějaký obrázky nebo něco, prostě nějaká vlastnost, kterou až, ale zase by mohl mít v podstatě každý, jo. Čili, že by se do toho mohl napasovat, jo. Ale nevím, to prostě nevím, jak by on přišel k tomu proroctví, jo. To nebyl jako prorok, jako biblický, byl to prostě, tuším, katolik, který tady s tím přišel. Víc o tom nevím. Já bych vlastně rozporovat nějaký podle významu tu předpověď a ptání. Jo, víra tvá tě uzdraví. Víra a předpověď, jak je v tom rozdíl. Takže máme debatu teďka už. Dušané. No. Tak jo, dobře. Tak to vypadí a zapni to znova a dáme debatu. Jestli už nikdo nemá konkrétní otázku. Já ti, Pavle, děkuju a všem přátelům tady s účastníkům jako celému davu děkuju. Katko, je to tvoje, rozlučte se a já vypnu nahrávání a začne debata. Ano. A já taky moc děkuju těm lidem, kteří vydrželi to poslouchat. Ano, já ti moc krát děkuju všem, já na kameru nepůjdu, ale všem vám moc děkuju a děkuju všem, co jste si pustili náš záznam. A Pavlíku, budu se těšit na další tvoji přednášku. Jo, můžu udělat
kdykoliv, no, jestli je nějaká poptávka na nějaký téma, tak ať ti řeknu jako účastníci a můžu něco připravit. No a dáme potom debatu, já si jdu pro cigára a můžete se do mě pustit. No, teď už to... Dobře. Jenom tak. Můžu na chviličku, no, docela slušný, no, slušný rozbor. Nicméně poprosím Dušana, no, když tak eventuálně, aby tu debatu, no, nahrával, protože i v té debatě může dojít k nějakému rezime, nějakým zajímavým myšlenkám. Díky. To on to nahrává. Dobrý večer všechny. Zatím jsem 15 minut poslouchal, vařím si kafe, všechny vás zdravím. Přeju pěkný večer. Taky všechny moc zdravím. Přepínám. Takže já bych asi ukončila zatím to nahrávání a pak to zapnem třeba na debatu znova, aby to mělo nějaký řád.